Loutkový večerníček Chaloupka na vršku čerpá z lidové tvorby a připomíná mladým divákům zaniklá řemesla. S jeho hrdiny se nyní můžete setkat v Novém Městě na Moravě. Skupina koledníků, kteří obchází od domu k domu, to byly první postavy loutkového večerníčku Chaloupka na vršku, který ve 20 dílech připomíná staré lidové zvyklosti. Šárka Váchová je autorkou námětu i loutek a večerníček sama režírovala. Původně chtěla jenom připomenout vánoční příběh. Když jsem najednou měla ty loutky udělané, tak jsem se rozhodla, že jim vymyslím nějaký příběh, že jsem si říkala, no oni žijou, oni zpívají písničky, oni si dělají různá řemesla, děti si hrají. Vše je animované ručně podle kresleného scénáře a jedna vteřina se skládá z 25 obrázků. Právě proto se díl seriálu natáčí až 2 měsíce. Každá postavička má několik hlaviček s různými výrazy, které animátor podle potřeby střídá. Večerníček připomíná zaniklé tradice. Babička Koudelková, která dětem udělala, když dědeček jim udělal ty tykve, vyřezal a strašil je děti, jo? Tak ona jim vyřezala zase tyhle ty řípy. Při tvorbě loutek Šárku Váchovou inspirují lidé kolem ní. Teď jsem se rozhlížela vždycky po okolí, když se mi nějaký dítě líbilo, tak jsem si ho vyfotila a přibližně jako inspiraci mám ráda, když ty loutky někoho připomínají. V Horáckém muzeu jsou vystaveny hlavně scény s vánoční tématikou a kromě loutek z večerníčku si můžete prohlédnout i jiné autorčiny práce. Jsou tady různé interiéry těch světniček, je tady velká chalupa, scény, jako, jak jsem říká, vánoční a potom jsou tady loutky z různých dalších pohádek, které dělala paní Váchová. První díly večerníčku byly natočeny v roce 2008. A co by měli dětem přinést? Myslím si, že do dnešní uspěchané doby já bych chtěla, aby to na dnešní děti působilo takovým sklidňujícím dojmem a pocitem, že nacházejí svoje kořeny. Vernisáž výstavy proběhla 10. listopadu a děti si od autorky mohly nechat podepsat knihu, která z večerníčku Chaloupka na vršku vychází. Výstava bude probíhat do 15. ledna.